vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Prosím, povstaňte. Dnes vám povím o samotném zrození českého národa. Je to sice jen legenda, ale hezká. Bylo to v době, kdy právě končilo stěhování národů. Můžete si sednout. Slované, vedení svými praotci, si moudře počkali na shromaždišti mezi Vyslou a Dněstrem, až bude v Evropě konečně klid. Praotče, tak když půjdeme? Všichni už dávno šli a my tu pořád vrdneme. Hlavně se neunáhlit. Hle, zvěd se vrací. Všichni jsou už hrozně utahaný. Můžeme. Tož vzůru, Slované. Tak tohle je praotec Čech. Ještě neví, že se zapíše do dějin. Praotče, a kdy tam už budem? Praotče, a nebude tam moc foukat? Praotče, a nebude tam moc draho? Jděte a pochorujte. Vylezeme na kopec a rozhlídneme se. Je, pojďme k moři! Radši do hor! Mně by úplně stačila rovina. Tady zůstaneme. Přišerně mě bolí nohy. Praotec Čech tím mínil, že toto je ta země zaslíbená, mlékem a strdím oplývající. Tu bychom toto měli pojmenovat po tobě, praotče, Čechy. Kdo je pro? No to je dobrý nápad. Vždyť jsme všichni Češi. Kdo neskáče, není Čech. Kdo neskáče, není Čech. V tuto chvíli se začala psát slavná historie udatného českého národa. Praotec Čech měl pravdu. Pro mléko a strdí nebylo pomalu kam šlápnout. Jen jak si zapomněl dodat, že tato země bude brzy oplývat i Avary. To už ale nebyla legenda.